Takže čus, tady je MC Iron a vítám vás u pokračování ze série z MCPS ze Survivalu. A my se na to můžeme rovnou vrhnout. Kam? Jsme skončili v takové. Počky. Mám tady. Naplno. Je to jasné. Samý železo. Ale bude asi láva, ne? Jo, láva. Někdy bylo, jo, pošijám železo. Tady ještě další já. Uhlí. Yes. To už k té lávě. Pardon za svých tabulku máš s mojím Tomsou zabít. Má další železo. Co já jsem těžil? Tak. Už jde, nebyla to ale. Ty někdy viděl lávu? Někdy tady jsem viděl. Wow. Tamhle taky. Mám tam. Kolik mám kovů, ještě natěžím nějaký. Tak. Jobby. Crafting. A místo píra. Dáme. Tak. Hej, nahor. No, hej. Teď zatím můžu ještě proskoumat. To je zlato rovnou, nebo tohle. Nebo jak to musím do kouhu. Ta velká pěška. Ale další má tam tady asi. Tak. Jinak obtížnou potřebu. Už on si ho hrám na easy. A písku teda. Můžu se na easy, ale radši ne. Stačit. Tak si to vypeču a dal jsem tam teďka takhle steak, no, píšku,
por cima se vão tão bits. Vou chegar, vamos jogar torte aqui. Vamos jogar torte. Eu não vou sensar pra ir. Estimar. Oi. Acho que eu desnei o jogar aqui. Tá só aqui. Eu tá de. Jsem to chtěl jít vlastně. No tak. Tady nic není. Vlade už to. Ok. Opět. Já se tam už nic není. Kdo? Dál. De outra chica. Ok. V té bych to asi pro dnešek ukončil. Pokud se mi to líbilo, nezapomeňte dát like. Jde se a čus.